sobě vědět. Řekne mi usárku si tu karty, takhle odvolám, tam si nesedej, tam už pekař, který chcete, nesmí nikdo sedět. Ani já tam nesedám, když mám po práci, tam zpětno seděli američtí vojáci, jako tam co máš nový, tam šoupli svý helmy. Chápa vytáhla za šancu, pozval kam že svému chrámovi hrytu, Chattanooga zpívala se velmi. Tenkrát řevěcá do pátou, osvobodil pato, záky a těly, a 4 bílý hvězdy měli, jak prstý krovky, a 4 holky ze Škodovky, a místní krásky, zpívali sborem Škodásky. Před pálem byl jsem kámoš z podniku, šli po něm, že nosil kytky z podniku, ale on si říkal, ať mu vlezou na záda. Že je mu to furt a že to nebolí, však je to v té doby, než mu přišla holka ze školy, že nás to samudila.